Největší e-shop s filmovými novinkami na DVD, Blu-ray a Blu-ray 3D. Spolupráce s filmovými fanoušky a sběrateli. Váš filmový domov. Filmarena.cz. Vítám všechny filmové fanoušky u dalšího dílu našeho pořadu Filmarena, ve kterém si představíme Blu-ray edice posledního Terminátora. Mám tady tři edice, je to klasická 2Dčková verze, 3Dčková verze a pak je to verze se Steelbookem a Endoskulem. Samozřejmě vyjdou ještě sběratelské číslované edice, ale na ty si budeme muset ještě chviličku počkat, takže se podíváme, co si pro nás Magic Box ve spolupráci s Paramountem připravil. Můžete si všimnout rozdílných vizuálů na tady těchto edicích, takže tady tohleto se mi líbí, tohleto chválím, že je to pestrý, člověk si pak může vybrat. Zase na druhou stranu, jestli chcete 3Dčko a chcete mít tady tenhle ten vizuál, tak bohužel máte smůlu, ale myslím si, že tady tyhle ty motivy jsou dost silné a charakteristické pro tady tenhle ten film. Podíváme se tedy, jak vypadá ta 2Dčková verze. Máme tady všechny hlavní hrdiny, trošičku provařená jedna věc tady z tohoto filmu, ale to bylo pak už během té kampaně předtím, než tady tenhle ten film šel do kin. Vzadu máme obrázky z filmu, je tady zmínka i o bonusových materiálech, takže nás určitě bude zajímat, o čem jsou, v jaké jsou kvalitě, samozřejmě jestli budou obsahovat české titulky. Distributorem je Magic Box, takže uvnitř bohužel nemáme vnitřní artwork, což je trošičku škoda, určitě tady tohleto bychom uvítali. Potisk Blu-ray disku tradiční, bílé pozadí, černý název filmu a máme tady logo Dolby Atmos, takže další film tady s tímhletím zvukovým formátem. Dobře, že studio Paramount nám posílá i tady tyhlety filmy. Tyhle ty filmy, samozřejmě tady s tímhletím zvukem. Takhle vypadá 3Dčko, musíte si všimnout, že tam je napsané pouze 3D, není tam plus 2D, psal jsem o tom už na stránkách našeho magazínu. Studio Paramount tuto jedině nedovolilo dát dohromady 3Dčko plus 2Dčko na našem trhu, takže je to škoda. Tady máme tu hlavu Terminátora, jak se rozsýpá a informace o 3Dčku. Vzadu máte jenom klasickou synopsi a několik obrázků z filmu, protože neobsahuje to 2Dčko, takže tam nejsou ani žádné bonusové materiály a tak toto vypadá. Škoda, že tam prostě není aspoň ten vnitřní artwork, jinak 3Dčko, Dolby Atmos. Určitě vás také zajímá, jak vypadá ta edice s endoskulem, takže není to příliš vysoké, protože vevnitř je steelbook, takže to jste si mohli všimnout, že to tam nebude ukrytý. Já už jsem to fotil také na náš web předtím, takže už určitě víte, jak tady tahle ta edice dopadla. Graficky určitě zase opět zajímavý, tady tyhle ty edice studia nebo distributoři umějí vytunit, mám to trošičku pokrčený už, protože tady tuhle tu edici jsem dostal jako vzorek s letním předstihem, je to to, co jsem pro vás fotil. Takže se podíváme, jak to tedy vypadá uvnitř. Je to uchycený v plastu, aby to neštěrchalo, aby se to cestou k vám nějak nepoškodilo, když tady tohle je menší, takže tady to úplně moc nehrozí, není to jako u figurky třeba u Hobita. A takhle vypadá ten endoskul, je to lepka, já už jsem to popisoval, je to lehké, je to z plastu, není to moc velké, je to trošičku škoda, protože věřím, že kdyby to bylo z nějakého kovu nebo výrazně těžší, tak by to bylo určitě zajímavější, i když zase je fakt, že když na to pak koukám na videích nebo na fotkách, tak to vypadá možná o něco lepší, než je to ve skutečnosti, ale naživo pro mě bylo největší zklamání to, že je to opravdu lehké, kdyby to bylo prostě ocelový, tak bych tady tohleto uvítal, to tady nechám na vašem posouzení. Součástí je samozřejmě Steelbook, a ten bude i ve sběratelských číslovaných edicích, také už jsme ho vám fotili pro vás na našich stránkách, takže tady máme Arnieho z Brokovnici na rameni, samozřejmě originální název filmu, tam prakticky ani žádný název není, to už mám takhle naučený. A český název tam nebyl, tady vzadu zase vidíme Sáru, jak drží lepku Terminátora. Tak to vypadá steelbook rozevřený, je pojat docela decentně, bílé pozadí a všude máme siluety hlavních hrdinů a vevnitř, tak tady už je to jiná, tady máme 3Dčko, je tady 2Dčko, to je schované teďka tady vzadu a máme tady bonusový disk, takže je to kompletní, takhle to bude obsahově ten steelbook samozřejmě i ve sběratelských číslovaných edicích, takže se máte na co těšit. Potisky disku jsou totožný, bílé pozadí a pak vždycky informace černým písmem a prohlédneme si ještě vnitřní artwork, kde vidíte
zbývající dvě hlavní postavy tady tohoto filmu. Takže Steelbook určitě pěkný, komentovali jste ho, chválili jste ho už i v těch článcích, které jsme zveřejňovali, takže určitě se máte na co těšit, pokud jste si objednali tady tuhletu edici, protože tahleta edice vlastně kromě sběratelských číslovaných edic obsahuje kompletní obsahovou výbavu, takže tam 3Dčko, 2Dčko a bonusové disky, což bohužel nebylo umožněno studiem Paramount, aby to vyšlo v Emery. Takže teď už nám nic nebrání v tom, abychom se šli podívat na to, jak vypadá menu Blu-ray disků a co všechno na něm najdeme. Jak můžete vidět, tak studio Paramount tady zvolilo videosekvenční menu, takže určitě dobře, že tady máme prostřih ukázek z filmu, jsou tady akční scény, také ukázány jednotlivé charaktery postav a na pozadí nám hraje dramatická hudba, takže určitě dobře, že Paramount si tady dal práci a udělal tady takovou videosmyčku, než kdyby to bylo odfláknuté pouze obrázkem, a to menu je také v poměru stejně jako film 239:1, takže nahoře i dole máte černý pruh a dole pak jsou také jednotlivé položky menu, takže se na ně můžeme jít podívat. Samozřejmě první je přehrát film, ten film má délku 126 minut a je v originálním poměru 239:1. Co se týká obrazové kvality, tak Paramount Blu-ray disky opravdu umí a u svých blockbusterů se snaží nabídnout opravdu maximální kvalitu a tady je také velké množství detailů, ačkoliv je tam spousta digitálních efektů, tak jde vidět, že tvůrci si s tím pohráli a podařilo se jim to dobře přenést i na tady tenhle ten Blu-ray disk. A co se týká 3Dčka, tak je to standardní 3D u blockbusterů, něco jako třeba bylo loni u Transformers, takže je to spíše pro vyjádření té prostorovosti, než aby něco létalo k vám a k dokreslení toho zážitku. Tady bych zase jenom ještě zmínil znova ty Transformers, Paramount opravdu na Blu-ray discích nabízí audiovizuální zážitek a když si o tom příběhu myslíte cokoliv, tak technicky je to prostě špičkový, stejně jako byly loni právě Transformeři. Pojďme se tedy podívat na nastavení zvuku. Máme tady český dubbing 5.1 Dolby Digital, originální zvuková stopa Dolby Atmos, takže pokud nemáte Dolby Atmos, tak Dolby True HD 7.1 a samozřejmě tady tenhle ten zvuk vynikne opravdu hlavně v těch akčních sekvencích, takže jak jsem již říkal, audiovizuální orgie, opravdu pokud máte patřičnou aparaturu, tak se nebojte otočit volume doprava, protože v těch akčních scénách to opravdu stojí za to. Tak tady vidíte, že tady jsou i české titulky a je tady kompletní výpis titulků, minutovou ukázku dubbingu samozřejmě najdete na webu film.arena.cz, takže Paramount to tady opět dal všechno takhle hezky najednou, je to přehledný a dostanete se rovnou tam, kam chcete. Pojďme se podívat na výběr kapitol. Film má 126 minut, je jich tady 18, takže myslím si, že ten počet je dostatečný, jenom co bych tady ještě uvítal, tak dokonalosti mi chybí časová osa, abyste přesně věděli, kde jste, ale tady proti tomuhle tomu nic nemám. Pojďme se podívat na bonusové materiály, na tady tomhletom 2D Blu-ray disku, protože 3Dčko jsem vynechal, tam nejsou vlastně žádné bonusové materiály. Tak tady jsou tři bonusy, mají zhruba hodinu a jsou samozřejmě ve Full HDčku a obsahují české titulky. Studio Paramount si pořád drží tady tenhle ten standard, takže určitě dobře, že nezapomíná na naší titulkovou podporu. První, co je, tak máme zhruba 15 minutovku a je to o hereckém obsazení, takže jak se kteří herci dostali do tady tohletoho filmu, je to docela zajímavý. I Arnold Schwarzenegger tam hnedka na začátku vzpomíná na historii Terminátora a byl rád, že se může vrátit zase do tady téhleté role, takže přinese tam i nějaké perličky. A samozřejmě Alan Taylor, režisér tady tohoto filmu, tak ten tam také obhajuje tady tenhle ten casting. A podíváme se dále, tak tady ten druhý dokument je věnovaný lokacím a je tam také rozbor několika akčních scén, jak se připravovali, takže tady z tohoto hlediska určitě zajímavý. Třeba tvůrci chtěli použít dálnice a uzavřít zhruba na 3 dny, tak New Orleans jim tady v tomhle tomu vyšlo vstříc, kdyby to chtěl udělat v New Yorku, tak jim to nikdo nedovolí a sami filmaři právě byli překvapení vstřícností tady tohleto města, že jim dovolili věci, které jindy možná nejsou, a sami tady s tímhletím právě byli překvapeni. A pak na natáčení některých akčních scén, takže samozřejmě bylo tam i dost zeleného plátna, tak nakouknete
na přípravy a na komplexnost tady těch cen, které tohleto vzniká. Pak dalším vděčným bonusem, tak to jsou samozřejmě digitální efekty tady tohleto filmu. Z začátku je to věnováno hlavně omlazení Arnolda Schwarzeneggera, takže se rozvíte, jak tady tohleto bylo opravdu strašně moc těžké a oni to dělali zhruba do poslední minuty, co mohli, pořád to pilovali, pořád se snažili, aby to bylo pokud možno co nejrealističtější. A pak, jak se třeba natáčela ta úvodní scéna, která je futuristická a je tam ten velký boj v té továrně, v tom komplexu s Terminátorama, takže tady tohle to určitě je taky zajímavé a několik prostě dalších digitálních efektů. Takže co se týká té technické stránky, tak si myslím, že tady v těch bonusových materiálech s tím budete spokojeni. A my se teďka ještě budeme podívat na ten poslední, na ten třetí bonusový disk. Já jen připomenu, že tento bonusový disk je pouze součástí Steelbooku, takže je buď v té edici s endoskulem, anebo samozřejmě ve sběratelských číslovaných edicích. A jak můžete vidět, tak je tady opět videosekvenční menu, máme tady dvě položky, do první jsou samozřejmě bonusy a je tady nastavení, tak já jenom najedu v rychlosti do toho nastavení, tady vidíte titulky, které tyhle ty bonusy obsahují a je to prakticky úplně identické, jako to bylo u té 2Dčkové verze tady tohoto filmu. Tak, přesuneme se k bonusům, dohromady je 100 minut, je to ve Full HDčku a samozřejmě obsahují ty české titulky, to už jste viděli, tady máme takový film o filmu, takže toto je ten nejdelší bonus, je to tady rozkouskované a je to opravdu v podstatě film o filmu, takže hnedka v tom prvním bonusu máte vizi scénáristů, samozřejmě producentů, kde si tady tohleto obhajují, pak tam zmiňují samozřejmě i rozdíly, které udělali, protože zase si s tím mohli hrát, no je to pořád do nekonečná, pořád se vracejí do minulosti, aby něco zase spravili, aby něco upravili, aby předešli ty budoucnosti. Pak tady máte dokument, který je věnovaný efektům, ale tentokrát tomu, co si sami vytvořili, co ukázali na place, protože Terminátor je přece jenom také o praktických efektech, nejenom o těch digitálních, když James Cameron v těch prvních dvou dílech dokázal, že opravdu ty efekty nestárnou ani po letech, takže tady jak vzniká, tam vyráběli třeba Terminátora, určitě hodně zajímavé, pak zase odlitek Arnýho těla, takže myslím, že tady tohleto fanoušky těch praktických efektů určitě potěší a tady tohleto určitě zhlednete. Pak tady máte dokument věnovaný kostýmům, takže opět museli udělat to, co samozřejmě nosili i v roce 1984, kdy vznikal ten první Terminátor. Firma Nike vyrobila i ty boty, z začátku se docela zdráhaly a pak samozřejmě museli také obléct pro tu scénu, která se dohrála v budoucnosti, kde byla ta válka. Takže ta osoba, je to nějaká ženská, nějaká paní, která se podílala samozřejmě na jiných filmech, jako třeba Jack Reacher, tak si dělala opravdu velký široký průzkum, co ty lidi nosili i v té době a pak sháněla ty věci. Je to takové docela zajímavé povídání, jak sehnat něco, co vůbec nevíte, kde máte hledat v podstatě. Pak tady máte dokument o válce, takže tady tohleto máte věnované tomu fyzickému výcviku, plus jaké se používaly zbraně tady v tomhletom filmu, zase museli tam mluvit ty tradiční zbraně, protože Terminátor je opravdu hodně o zbraních, takže široká škála zase co Arnie používal a tak dále. Pak tady máte předposlední dokument a ten je zase věnovaný střihu, také ještě speciálním efektům, když tady bohužel ty speciální efekty, ta 15 minutovka je zopakována z toho prvního Blu-ray disku, tohle má dohromady půl hodiny tady tenhle ten bonus, ale 15 minut je tam nových a je tam právě i část věnovaná hudbě, takže určitě tady tenhle ten dokument je ještě rozšířen, takže je věnovaný postprodukci. A poslední co je, tak to je 10 minutovka, tady producenti a scénáristi hodnotí ten svůj výsledek, je tam samozřejmě i James Cameron, to jste mohli vidět už předtím na YouTube, tak tady je to prostříhaný, jak předtím propagoval tady tenhle ten film, že je s tím spokojený. A tady tvůrci tvrdili, je tady docela vidět na tom dokumentu, že vznikaly ještě předtím, než ten film byl uvedený do kin, protože nevěděli, jestli ten film uspěje nebo neuspěje, přáli si samozřejmě, aby ano, a už od začátku tvrdili, že tady tohleto mají koncipovaný jako trilogii, což scénáristi potvrzují, netvrdí tam, že mají rovnou hotové scénáře, ale některé linky zase chtěli rozvést nebo nějaké věci ještě dovysvětlovat, takže to samozřejmě mají někde na stěně a většinu tady těch základních myšlenek už mají, takže uvidíme, jestli Terminátor, samozřejmě pokud to sledujete, tak víte, že tržby byly nic moc, ale v Číně to vydělalo docela dost velký balík peněz, takže teďka se spekuluje, že by díky tomu mohl další Terminátor dostat zelenou, takže
Oni tady tohleto už předpřipraveno mají, samozřejmě musí si trochu pospíšit, protože práva se brzy vrátí do rukou Jamese Camerona a pak už nic takového natočit nebudou moci, tak uvidíme v následujících měsících, jak tady tohleto dopadne. Takže tady si to zhrnují a neukazují tam, nebo ne, nezmiňují tam přímo, kam by se příběh mohl odvíjet, ale spíš tam zmiňují, že už nějakou tu představu mají. A poslední, co tady máme, tak tady máte pak scénu na mostě, jak se natáčela, je to z několik úhlů, je to samozřejmě také porovnání previzualizace a s tou finální podobou scény, takže fanoušci zase tady těch akčních věcí, jak vznikají, tak si tady v tomhletom bonusu přijdou na své. Myslím si, že Terminator na Blu-ray disku je opravdu hodně dobrým zážitkem, jak jsem již říkal, jsou to audiovizuální orgie na prvním nebo na 2D Blu-ray disku. Máme zhruba hodinku bonusových materiálů, tady je to 100 minutovka. Ty bonusy jsou docela zajímavé, uteče to jako voda, myslím si, že by plně měly uspokojit všechny fanoušky Terminátora, takže pokud máte tu edici se Steelbookem, ať už ten Endoschool nebo sběratelskou číslovanou edici, tak si myslím, že s tou kompletní výbavou budete opravdu maximálně spokojeni. Jinak, jak jste viděli v tom unboxingu, tak edit na našem trhu je docela dost, je to teda trošičku takhle rozkouslovkované, což je možná trošičku škoda, ale z toho by si měl každý vybrat zase to, co mu vyhovuje, takže Terminátora na Blu-ray disku určitě doporučuji, myslím si, že má co nabídnout. Já vám tedy děkuji za pozornost, nezapomeňte samozřejmě pravidelně sledovat stránky našeho magazínu film.arena.cz, aby vám neutekly žádné novinky ze světa filmů a samozřejmě pokud uvažujete o nákupu nějakého filmu, tak se ho pořiďte na e-shopu filmarena.cz. Tak se zatím mějte a já se s vámi budu těšit u dalších dílů, naslyšenou.